Vaše akce bude nyní pokračovat posledním krokem, kterým je cesta k několik desítek kilometrů vzdálenému tajícímu ledovci. Prozkoumáním materiálů, které jste získali během posledních hodin, bohužel vyšlo najevo pouze jediné a to, že se v podzemním komplexu zdaleka neukrývalo vše, co bychom očekávali. Stále chybí podstatné části většiny dokumentů. Z map, fotografií, zápisů a zásobovacích průvodek je jasné, že hlavní výsledky výzkumu jsou shromážděny k odvozu na norské meteor. Ta je právě postavena na onom potápějícím se ledovci, který jeho německá posádka hodlá opustit i s vybavením a zbytkem hledaného archivu dnes v dopoledních hodinách. Na pomoc jim byla ze servisních doků vyslána ponorka U-58 kapitána Ramlova, takže je možné očekávat velké nepříjemnosti, pokud ovšem vůbec dorazíte včas. Vzhledem k tomu, že nemáte dostatek informací o počtu nepřátel ani o možném arzenálu, bude nejprve nutné provést průzkum oblasti z bezpečné vzdálenosti. Jedinou výhodou je, že se počasí na čas umoudřilo a viditelnost i povětrnostní podmínky pro průzkum budou relativně dobré. Po vyhodnocení situace proveďte rychlý a překvapivý útok, neboť moment překvapení bude pravděpodobně jediným garantem úspěchu této akce. Cíle jsou tedy naprosto jasné. Obsadit meteorologickou stanici. A přinést zbytek velice důležitých dokumentů. Hodně štěstí. Taky, můžu být užitečný. Raději zůstaň tady a snaž se, aby tě nebylo moc vidět, jasný? Jak chceš, hodně štěstí.
Oh.
Dvě volá pevnost, jsme na místě. Je to tady drsnější, než jsme čekali. Ponorka čeká na evakuaci stanice. Měníme plán, jinak to nezvládneme. Modrá dvě končí. Thank you.
dvě volá pevnost, modrá dvě volá pevnost, úkol splněn, vracíme se zpět. Opakuji, úkol splněn, vracíme se zpět. Konec.